Zdravím, rád bych vás přivítal u své závěrečné práce na téma Taekwondo ITF. V tomto videu se dozvíte něco o jednotlivých disciplínách tohoto sportu. Mým úkolem bylo navštívit a zdokumentovat zkoušky, závody a různé akce, abych vám tyto disciplíny co nejlépe přiblížil. Nejprve jen krátké info k závodům obecně. Vždy závodí jen chlapci proti chlapcům a dívky proti dívkám, není možné to kombinovat. Závodníci jsou rozděleni do kategorií podle věku, žáci, junioři, seniori a veteráni. Během našich výkonů jsou zde také přítomní rozhodčí, které každý závodník pozdraví postojem carel, což je pozdrav taekwonda. Soutěžních disciplín je celkem 5, tul, masugi, tki, viruk a hosincul a v tomto krátkém videu uvidíte, jak vypadají v praxi. Jako první disciplínu jsem vybral tul, neboli sestavy. Je jich celkem 24 a každá odkazuje na hrdiny a události korejských dějin. V následujícím videu budete mít možnost vidět tyto tuly na závodech a na zkouškách. Tak se do toho pusťme. Rozhodl jsem se předložit ukázku celého tulu, aby diváci měli představu, jak taková sestava vypadá se vším všudy. Dýchání je zde velmi důležité ke zpevnění celého těla v každé technice. V podání 2 závodníků sledujeme čumotu, což je sestava na černý pás. Další disciplínou, která nás čeká, je masugi neboli souboj. Je mnohdy považována za atraktivnější jak diváky, tak i samotnými bojovníky. V této disciplíně se soutěží až od modrého pásu. Bojovníci jsou zde rozděleni podle váhy. Hlavních fází souboje je celkem 5, soutěží se však ale jenom v chai-masugi, což je volný souboj. A ten má samozřejmě svá pravidla. Nekope se pod pás ani dozad, nebojuje se na zemi a nepoužívají se k útoku lokty, kolena ani hlava. Bojovník se zde snaží úspěšnými zásahy získat více bodů než protivník. Zápas trvá 3 minuty, finále je pak 2 + 2 minuty s malou pauzou uprostřed. Pojďme se na to tedy podívat.
neboli speciální techniky. Jedná se o techniky nohou ve výskoku, některé dokonce z otočky. Závodník musí zvládnout nominační techniku, aby postoupil dále. Poté kope všechny soutěžní techniky, pořadí se učí podle toho, kdo jich zvládne nejvíce. Pár takových technik jsem se rozhodl secvičit a předvést. Předposlední disciplínou je vyrok neboli přerážení. Bojovník zde musí využít svůj silový potenciál a správně technicky přepulit desku danou technikou. Pravidla na závodech jsou zde stejná jako u speciálních technik. Pokud závodník zvládne nominační techniku, pokračuje dále v soutěži. Tuto disciplínu jsem se také rozhodl pro vás secvičit a předvést já. Speciální i přerážecí techniky začínají a končí výchozím postojem. Na závodech se skáče až několik metrů do výšky či do dálky a u přerážení musí soutěžící přepůlit až několik desek najednou, aby uspěl. Počet se vždy liší podle dané techniky. Těsně před předvedením techniky bývá zvykem hlasitý pokřik, kterým dáváme najevo připravenost a který každému dodá sebevědomí. Poslední disciplínou je sebeobrana. Bojovník se zde snaží pohotově a účinně ubránit proti nasimulovanému útoku. Závodí se zde pouze v týmech, mají nacvičenou choreografii, kterou poté předvádí. Vyhrává ta, která se rozhodčím líbí nejvíce. Tato disciplína bývá pojata spíše jako exibice a proto je možné vidět různé akrobatické kousky a speciální techniky v praxi. Mně se podařilo natočit trénink sebeobrany pod dohledem kvalifikovaného trenéra, který takto připravoval 2 studenty na zkoušky na černý pásek. Máme možnost vidět trénink obrany proti různým protivníkovým úchopům. Trenér nejprve předvádí, poté nechává studenty, aby si takovou obranu sami vyzkoušeli. V jeho podání se může zdát, že je sebeobrana celkem snadná, realita je však jiná. Jde o nejtěžší disciplínu taekwonda a proto sebeobrana jako taková je mimo jiné předmětem zkoušek až na první dan, neboli černý pás. Při této disciplíně je samozřejmě velmi důležité znát protivníkovi slabiny a citlivá místa na těle. To je ode mě vše, já doufám, že se vám film i práce líbila a třeba právě vy se teď chcete stát bojovníkem Taekwondo ITF, tak vám přeji hodně štěstí. 차렷! 경례! Von!